Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista i láska Otcova i společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. I s tebou. Kláníme se, bratře a sestry, všem těm, kteří odpověděli na to Ježíšovo pozvání k následování. Všem svatým, světicím, všem vyznavačům, mučedníkům, všem panám, všem, kteří zasvětili svůj život víře, naději a lásce Bohu a k lidem. Děkujeme Bohu za toto velké vzory, které nás povzbuzují, jak to řekla svatý Augustin, mohli jiní, mohli jiné, proč pak ty ne Augustin. A litujeme, že se často nenecháme povzbudit, že se bojíme dělat krok do neznáma, že se neradi svěřujeme Boží rukou, chceme všechno mít pod kontrolou my sami. A tak volíme z lítosti, smiluj se nad námi, Pane. Přešili jsme proti tobě. Pošli, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Amen. Příkladem a pomáhají nám na cestě k tobě.
Při dnešní slavnosti si je všechny společně připomínáme a ve společenství s nimi tě prosíme, vyslyš nás a pro jejich zásluhy nadávej všechno, co potřebujeme k jejich následování. Prosíme o to skrze tvého Syna našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věku. Zjevením svatého apoštola Jana. Já, Jan, viděl jsem, jak od východu slunce vystupuje jiný anděl. Držel v ruce pečetidlo živého Boha a zvolal silným hlasem na ty čtyři anděly, kterým bylo dáno škodit zemi i moři. Neškoďte zemi, ani moři, ani stromům, dokud nepoznamenáme na čele služebníky našeho Boha. A uslyšel jsem, kolik bylo těch poznamenaných. 144 000 ze všech kmenů izraelského lidu. Potom se podívám a hle, veliký zástup, který by nikdo nespočítal, ze všech národů, kmenů, plemen a jazyků. Stáli před trůnem a před beránkem, oděni bílým rouchem, s palmami v rukou a volali mocným hlasem. Za svou záchranu vděčíme našemu Bohu, který sedí na trůně a beránkovi. Všichni andělé, kteří stáli okolo trůnu, starců a čtyř bytostí, padli na tváři před trůnem, klanili se Bohu a volali: Amen. Chvála, sláva, moudrost, díky, čest, moc a síla přísluší našemu Bohu na věčné věky. Amen. Tu na mě promluvil jeden ze starců a zeptal se mě: Kdo jsou tihle zde v bílém rouchu a odkud přišli? Odpověděl jsem: Můj Pane, to víš ty. Řekl mi: To jsou ti, kdo přichází z velikého soužení. Roucho si do běla vyprali, beránkově krvi. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
z prvního listu svatého apoštola Jana. Milovaní, hleďte, jak velikou lásku nám Otec projevil, že se nejen smíme nazývat Božími dětmi, ale že jimi také jsme. Proto nás svět nezná, že nepoznal jeho. Milovaní, už teď jsme Boží děti, ale čím budeme, není ještě zřejmé. Víme však, že až on se ukáže, budeme mu podobní a proto ho budeme vidět tak, jak je. Každý, kdo skládá tuto naději v něho, uchovává se čistý, jako on je čistý. Slyšeli jsme slovo Boží. Jako on je čistý. A tak se
se dostáváme k tomu dnešnímu žálu té antifoně, to je pokolení těch, kteří hledají kuchnáře spodin. Že Bůh nás vybízí, abychom svou naději viděli v Ježíši Kristu, našemu synu, a v tom, že my se také budeme sjednocovat s ním, že se budeme stávat Božími syny. Božími dětmi už jsme. Od křtu jsme byli propojeni s Kristem. Ale Boží synové, to je další kvalitativní jako posun. To znamená, že ten syn pokračuje v díle svého otce. Takže tak to bývalo dříve, že syn zdědil po otci nějakou živnost, že obuvnickou dílnu nebo pekařskou dílnu. Zkrátka pokračoval v tom dědictví, které mu bylo svěřeno. A my všichni jsme dědici Božího království. A proto jsme pozváni také k tomu, abychom pokračovali v tom, co je největším bohatstvím, co je nejcennějším pro nás. A to je právě to Boží synovství. Abychom svou naději nevkládali do ničeho jiného. A tak se zachovali čistými. Člověk je pokoušen, aby tuto naději v to synovství Boží vkládal do světa, do kariéry, do peněz, do sportu, do zdraví, do své slávy. A tak se vlastně odklání od toho Božího synovství a přiklání se tomuto světu, který pomíná. Ježíš dokonce žádá, kdo chce za mnou, opust všechno, co máš, otce, pole, děti, že tu naději nemá člověk vkládat do člověka, dokonce říct, běda člověku, který spolehá na člověka. Pokud člověk staví jenom na tom lidském rozměru toho svého bytí, tak staví na písku. Proto je řečeno, pamatuj člověče, si prach a v prach se obrátíš. Naše naděje, který má být v Pánu. Skrze něho s ním a v něm má náš život být uváděn do jednoty s Bohem. Proto také Ježíš říká, já a Otec jednost. V této jednotě leží se stejně celá perspektiva věčnosti. A všichni svatí, které dnes si připomínáme, kteří defilují před naším zrakem v těch rozmanitých projevech svatosti, nám ukazují tu pestrost Boží, že Bůh v každém z nás je schopen dotvořit tu podobu svého syna. To by i ve mně. A že to je naše štěstí, když v nás Kristus vítězí, když v nás Kristus chrání, když v nás vládne naděje. Být pokolením těch, kteří hledají Boží tvář, kteří hledají to Boží synovství. To je, bratře, sestry, povzbuzení, které plyne z dnešní slavnosti. Je to možné najít tuto Boží podobu. Každý v tom originále, jak jsme vzešli z Božích rukou. A když na tomto díle budeme pracovat, tak budeme Božími syny. Těmi, kteří pokračují v díle svého nebeského Otce. Yeah.
slavíme církev vítěznou, která jásá kolem Božího trůnu v nespočetném zástupu spasených bratří a sester. Ve spojení s nimi se obrátíme k Bohu, Bože nejvíc svatý. Skrze Krista našeho Pána. Amen.
důstojné a spravedlivé. Pravdě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, abychom si chválili za to, že ukazuje svou slávu na svých svatých, oni jsou chloubou tvé církve a v nich nám dáváš příklad. Oni jsou naši přátelé, zastánci a pomocníci a mezi nimi v nebeském Jeruzalémě je náš domov. K němu putujeme s vírou našeho Pána Ježíše Krista, skrze něho tě společně s nimi chválíme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme více o tvé slávě a voláme. A v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí.
je pro tebe svatého po všechny věky věku. Amen. Pomodleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus.
Modleme se. Bože nejvíc svatý, jediný dárce svatosti, provázej nás svou pomocí, ať nás má milost přináší užitek, abychom ti celý svůj život věrně sloužili. A po tomto stolu poutníku, abychom došli k nebeské hostině, do společenství všech svatých, skrze Krista našeho Pána. V 17 hodin a věnici potom večerní 18 u svatého Jakuba v Podolí. Při večerní bohoslužbách následuje pobožnost na hřbitově. Úterý je svatého Martina de Porez řeholníka. Korenní mši svaté jste byli vysláni minulou neděli, abyste potom ve středu, přináší, to je 3. listopadu od 9 do 19 hodin. To úterý přinášeli do Podolí k Jánským čisté obličení pro děti, boty, kombinézy, boty, oteplovačky, sunery, plenky, čaje, to, co zkrátka potřebují děti, když se ocitají na cestách, jsou nouzy. Tím se organizuje pomoc pro uprchlíky v těle. Takže ještě jednou úterý 3. listopadu od 9 do 19 hodin. Tyto všechny věci pro děti, pro dospělé fundy. Každý večer je mši svatá, nebo se podává svaté přijímání. Mši svatá je ve středu například. Budkově je věnic je bohoslužba slova, ve čtvrtek je mši svatá v Podolí svatého Jakuba v 17 hodin, 17.30 v katechéze v kostele svatého Víta. Budkově je také bohoslužba slova svaté přijímání. Bohoslužby jsou také v pátek, první pátek v měsíci návštěva nemocných. V sobotu 11 hodin křtěny, 17 hodin Budkově svaté přijímání. Všechny ty informace si přečtěte. Na vývězce, abyste se v tom zorientovali. A připomínám, že dnes odpoledne a zítra po celý den je možné při návštěvě kteréhokoliv kostela získat pomoc na odpustky pro duše všichni. Podmínky jsou zpověď, svaté přijímání, modlitba na mise svaté Otce. Potom je také modlitba Páně a vyznání víry. Od 1. do 8. je možné po splnění těch tří obvyklých podmínek také splnit tyto požadavky na návštěvu hřbitova a modlitbu za ty, kteří jsou tam za pohřbení za naše téze smole. Na dušičky vzpomínejte z očistce jim pomáhejte. Chtěl bych vám poděkovat, že jste přijali pozvání ke svátosti smíření, že jste včera v jiném počtu využili těch 7 zpovědníků, kteří jste byli, a tak jste se smířili s Bohem a tak můžete nabídnout těm duším počistit také své modlitby s těmi všemi ostatními milostmi, které s ním souvisí.
vyprosme si k tomu všemu také Boží požehnání. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh radost a sláva všech svatých, ať je vždycky i vaší radosti a ať vám žehná. Ať vám krásně užít podle příkladu svatých, abyste věry následovali Krista a sloužili bratřím. Ať vás na přímluvu všech svatých vysvobodí ode všeho zlého. Amen. Ať vám otevře své věčné království, ať se ve společenství svatých stane vaší slávou. Amen. Všechny nás, že mohoucí Bůh, Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Amen.